Pane Látale, když se podívám hlavně na statistiky druhého poločasu, 82% držení míče, 9 střel, 10 přímých kopů, 10 rohových kopů. Statistika jednoznačně na vaší straně, ale zůstáváte bez bodu. Tohle se musí strašně těžko kousat. No, a to se nehraje. My už to tady řešíme od začátku soutěže, protože ta naša statistika je žalostná, hlavně v té útočné fáze. A dneska se to nám potvrdilo, bohužel ještě Drchala nemáme, ten další útočník, ten nám vypadl a vypadá to tak, jak vypadá. Říkáte si, čím jste urazili fotbalového boha, že vám prostě nepřeje? No ne, a něco nám tam chybí. Chybí nám trošku více po 2 v té 16. Je to takový, neříkal bych bez zuby, ale chce tam víc odvahy, trošku jít víc do toho zakončení, protože myslím si, řekl bych to zprostě a nechci se k tomu vyjadřovat. Vy jste slavil gól Kratochvíla, byl to takový radostný výskok, ale hodně brzo ta radost přišla. Viděl jste ze svého postavení, že byl v offsideu? Potom, jak jsem vyskočil, mi kluci volali z lavičky, že to byl asi offside, že Kráťa tam určitě byl, tak pak už jsme věděli, že byl v offside. Jestli se vám něco dnes muselo líbit, byl to výkon Štěpánka, ty jeho centry, to byla radost pohledět. No, Štěpánka, myslím, že celé mužstvo, chtěli jsme vyhrát, dali jsme do toho všechno. Já myslím, že ten výkon z naší strany nebyl a je to bez toho vlastně nejdůležitějšího a to nám chybí a to jsou góly. Poslali jste do hry Alegeho, přinesl obrovskou jiskru do vaší hry, je to třeba i k zamyšlení pro příště? Tak chtěli jsme oživit hlavně ty kraje, oba dva kraje, ať je to Chramosta, tak ty nám trošku, nebo Plešti, tak nám to trošku zvadlo, tak už jsme to chystali v poločasech, počkali jsme do 50. minuty a potom vlastně jsme vystřídali obě dvě křídla a přinesl to oživení, ale oživení, bohužel takové oživení, že zase nedáme go, takže to je pořád dokola. Co teď? Hra je dobrá, výsledky nejsou, dáte na modlení nebo na co? No, budeme pokračovat práci a uvidíme, co z toho bude. Děkuju. Děkuju.